Ahojte, já vás vítám u dalšího pokračování série o hře Forest. V dnešním už 11. díle si ukážeme mokrou jeskyni a 6. část zbraně. Můžete si všimnout, že momentálně jsme teda na samotném východě mapy a koukáme se do jezírka, kde je vles do jeskyně. Přímo tady v tom jezírku já vám ho ukážu, protože ona jakoby hledání pod tou vodou toho výlezu je celkem náročný. Musím říct, že i pro mě, i přesto, že to mám nahraný ze zhora, ze spoda, tak i tak se tady prostě ztrácím. Tohle je jednoduše samotný konec toho podního příkopu a tady nahoře je ten výlez. No a doplujete na břeh, z kterého pak můžete pokračovat dál. No a co se týče toho hlavního vstupu, tak ten je samozřejmě nejlepší, nečíhá tam na vás nějaký nebezpečí. Mokrá jeskyně se potom po nějaký chvíli napojuje na jeskyni na Římse, která je obrovská, takže když byste to prolezli na jeden tah, tak v těch jeskyních v tomhle případě strávíte klidně něco přes hodinu. Proč se vydat do mokré jeskyně? Vydáte se sem určitě, protože chcete motorovou pilu, která vám samozřejmě usnadní kraftění a budování. A kdybyste potom chtěli pokračovat dál do té jeskyně na Římse, tak tam potom hned na začátku z toho směru najdete cepín, který vám samozřejmě usnadní pohyb v těch jeskyních. Druhý vstup do jeskyně je teda tady. Podíváme se samozřejmě hned na mapu toho jeskyního systému, aby jsme věděli, kde teď konkrétně jsme a co už máme všechno prozkoumaný. V předchozím díle jsme byli v té jeskyni, která je pod náma. Jdeme hezky systematicky. Vidíte, prozkoumej mokrou jeskyni. Tak jdeme na to. Uděláme to zase tak, jak jsme zvyklí, takový ty nezajímavé scény. Zkusím rychle přetočit, nicméně nic vám vystřihávat nechci. Konkrétně tady v té jeskyni je důležité, abyste věděli, kam jdete. První místo, na který se dostanete, tak je hned křižovatka. Opravdu vás ta jeskyně nešetří. A když půjdete sem do toho většího prostoru, který vede potom ještě dál tamhle nahoru, tak tady nezapomeňte na tohle místo, kde nejenže najdete teda cestující, což je váš quest, ale samozřejmě tady najdete i další část Timmyho hračky. Nějaký ten loot. Máte tady i oheň. Ona totiž v téhle jeskyni budete dost plavat, takže se budete furt vracet a hodí se vám ty ohně, nejen abyste se ohřáli, ale taky i kvůli tomu, abyste si tady mohli uvařit nějaké jídlo. Když se teda vydáte doleva, tady od těch cestujících, tak tady máte vodní příkop. A když se vrhnete do té vody, tak vylezete právě tím výlezem v tom jezeře, kolem kterého jsme šli a který jsem vám řekla, že vám ukážu. No a když se vydáte teda tady nahoru doprava od těch mrtvých cestujících, tak tam najdete cestu, která vám napovídá, že tady budete potřebovat cepín, který najdete v téhle jeskyni taky, ale až za hodně dlouho. A dokonce se vám to ukáže samozřejmě i ve vašich úkolech. No, tak jo, seskočíme tady dolů a pokračujeme dál. Tady, jak vidíte, máte další oheň. To je asi jediná jeskyně, která je takhle dobře zásobovaná těma ohněma a je to fakt kvůli tomu, že tady je i hodně vody a protože je ta jeskyně velká a je tady omezený loot těch styků, tak oni předpokládají, že byste potom samozřejmě umrzli, protože nemáte z čeho ty ohně stavět. Když se teda dostanete sem a dáte se doprava, tak tam máte další vodní příkop. Ale když budete pokračovat rovně, tak vás to povede dál skrze jeskyni, kde na vás číhá opravdu veliký nebezpečí. Rovnou to tady podplaveme, aby jsme se dozvěděli, co nás tady čeká a nemine.
těch jeskyních dokonce máte i takový místa, ze kterých se prostě nedostanete. A teda minimálně, já jsem tady nikdy žádný východ nenašla. Myslím si, že tohle místo je speciálně určený k tomu, aby jsme si nalutili lahve, kterých tam bylo na dně požehnaní, jak jste si mohli všimnout. No a protože zase mrzneme, tak využijeme toho ohně, který tam byl přistavený u té zdi, který jsme si i zapálili, abychom mohli pokračovat dál. Když budete touhle cestou pokračovat dál, tak tady už vás čekají docela zajímavé věci, protože na tomhle místě můžete najít onu zmiňovanou motorovou pilu, pro kterou sem jdete. Ona je nalevo ode mě v tuhle chvíli, tamhle tím směrem. A najdete tady i kanistry, které samozřejmě k té motorové pile patří, protože v nich máte pohonou hmotu. By vám ta motorovka nechcípla. Myslím si, že benzín. Ale nejsem si tím jistá. Samozřejmě tady najdete taky mrtvý cestující. No a tady už to začíná být zajímavý, protože tady je strašně moc kanibalů, který vám tu cestu nebo ten průchod tou jeskyní značně znepříjemní. Je důležité, abyste v téhle jeskyni už byli fakt dobře vybavený, protože jinak nemáte šanci ji prostě projít. Trochu se mi zdá, že čím víc na sever jdete, tím ta mapa je těžší jak v jeskyních, tak na povrchu. Trošku mi to připomíná v tomhle případě Conan Exiles, kde vlastně jižní pásmo je nejlehčí a severní pásmo je nejtěžší, takže možná ten algoritmus je trošku podobný. Tady už zpravidla dostáváte hlad, takže doporučuji udělat si maso. A jo, koukám, že to je na benzín, je to dobrý. Neřekla jsem blbost. Tou motorovkou můžete samozřejmě likvidovat i vaše nepřátele. A můžete si na tu motorovku dát i svítilnu, jak si můžete všimnout. To, aby se vám lépe řezalo. Bacha na to maso, aby se vám nespálilo, protože pokud se spálí, tak vám dává úplně minimum té nutriční hodnoty. Když jsme teda pořádně najezený, tak se ještě přiložíme do ohně, protože tady budeme pálit mrtvý těla, předpokládám. No a tady to je kruhovitá oblast. Je dobrý jít vždycky po nějakém břehu, abyste úplně nezabloudili. Pokud máte mapu, tak je to jednodušší, protože ta mapa vám napovídá, kde jsou cesty, protože tím, jak ji procházíte, tak se začíná zviditelňovat a někdy vám ukáže i cestu, která je docela daleko od vás. Takže je dobrý to prošmejdit jenom tak, abyste si spotli ty místa na té mapě. No, už tady máme prvního zájemce o party, druhýho. Tak, měli jsme tady jenom dva, což je divný, protože většinou jich je tady opravdu hodně. Nebojím se říct, třeba i kolem 5-6. Zajímavý postřeh je ten, že v té jeskyni nenajdete válečníky. Že tady jsou opravdu jenom tady ty mladoši, většinou nevybavení, a když už jsou vybavení, tak mají třeba jenom klacek nebo tu jednoduchou sekiru. Ale nevybavuju si, že bych tady někdy v jeskyni zápasila s válečníkem, jo? Který má právě třeba ten kej a nebo ten zápalný míček. Já si ještě dobiju baterku, protože to je docela důležitý, vzhledem k tomu, že nevidím vůbec nic při míření lukem. To tělo je zelený, protože jsem si potřela katanu bobulema, jedovatýma, pámelníkem konkrétně.
A což mi taky samozřejmě usnadnilo ten knockout. Z jednoho těla získáte 5 kostí, ale na jedno brnění jich potřebujete 6. To znamená, že ty dvě těla se nám úplně super hodí. Rovnou si to tady připravíme a zpracujeme. To je akorát. Ještě teda budeme mít 5 kostí k dobru. Tu ještě hří kůži. Jo, můžete využít jako maskovací zbroj, pokud si k ní přidáte teda ještě lístky. Já myslím, že jsem vám to ještě nikdy neukazovala, tak jenom takhle v rychlosti. A tady si můžete všimnout toho zeleného dílku, ale co se týče nějaký schopnosti vás chránit, tak od toho nějak nic extra nečekejte. Dobrý ale je, tu ještěří kůži dávat do té kostěné zbroje, protože ona vám ještě navíc kostěnou zbroj vylepší. Tak, máme tady další kostičky, můžeme teda pokračovat dál. Opravdu vám doporučuji udělat si ten toulec na ty šípy, protože jedině tak jich unesete 50 a já vás přesvědčím, sakra hořím. Jsem překvapená, že jsme nepřišli o žádný dílek zbroje, protože většinou nám to schoří. To je dobré znamení. Teď jsem si úplně zbytečně vystřelila šíp. Tak, my to tady ještě teda prošmejdíme, aby jsme si na mapě zvýraznili potenciální cesty. A samozřejmě tady můžete zase lootit. Ale my tady toho máme poměrně dost, takže ani látku, ani pálenky, ani antibiotika nebo tyčinky prostě nepotřebujeme. Vyvarujte se toho, abyste tady na to místo házeli světlice, vzhledem k tomu, že tady je voda, tak by vám to stejně zhaslo. Tak, tady máme teda další pány na holení. Dobrý je, že se vždycky tak jako nějak zaseknou. A dobrý taky je, že i přesto, že tady je ta voda, tak se neuhasí, když po nich vystřelíte zápalným šípem, ale bacha, nepoužívejte molotovy, protože ten molotov zhasne díky té vodě. Blbý je, že od toho zápalného šípu nemůžou chytit další oběti, jak je tomu třeba u toho molotovu, no. To je škoda. Tak, jeden je down? Ne, není. Teď úplně přesně nevím, co se s ním stalo teda. Pořád tam běhá. Jo. Tam vedle běhá hned další. Uvidíme, jestli tam dostřelím. Jo, super. A tady je teda třetí. Ale. A o dalších nevím, no. Že by to mohlo být v pohodě. Už nemám teda zápalný šíp, tak doufám, že mi budou stačit tady ty obyčejný. Ty jo, proč na mě neútočil? Že by mě neviděl? A divný. Jo, vidíte, že bez té svítilny byste se jakoby neobešli v té jeskyně. Protože máme dostatečně brnění, tak nepotřebujeme tvořit další, tak se asi pohneme trošku dál.
Nám se teďka ukázalo, že jsme splnili nějaký quest a je to konkrétně, že už jsme prozkoumali tu mokrou jeskyni, což je teda pěkná blbost, protože jsme ji zdaleka neprozkoumali úplně celou, ale to přesně, jak říkám, potvrzuje tu moji teorii, že v těch jeskyních jsou prostě určitý pointy, který ty algoritmus vyhodnocuje tak jako, že OK, máš splněno, i přesto, že si v té jeskyni prostě úplně všude nebyl. Slyšíte stejně jako já, že tady jsou někde ty malý vejpípci a ty jsou strašně nebezpečný, bacha na to, říkám to po každý. Oni jsou schopní vám jedním jumpem zlikvidovat prostě několik dílků té zbroje. Můžete si všimnout, že prostě jsou jak buldozéři a jenom tím, že se hejbou dopředu, ničí i ty krabice s těma limonádama. Jo? Takže bacha na to, opravdu krejte se, blokujte, co to jde. Tak to máš štěstí, že jsi nedoskočil. Tak, my se tady nalutíme a tohle je teda první místo v té koulovité oblasti, nebo spíše kruhové oblasti. Malu blbosti, sakra. A tady jsou nějaké zprávy o pohřešovaných dětech. A zase tady vidíme nějaký hodně starý modely stanů. A opět milion biblí, takže zase nějací pambíčkáři, kteří tady asi hledali odpovědi na otázky, které jim žádný smrtelník nezodpoví. Stiku je tady poměrně dost, takže konkrétně tady máte šanci si teda nazbírat to, co potřebujete a tady se dostáváte k místu, kde budete používat dynamit anebo tu ručně vyrobenou výbušninu. V tomhle případě ji nelze vložit, jak jste zvyklí, ale musíte to hodit, takže bacha na to, buďte dostatečně daleko. Dobrá zpráva je, že ty šutry vám neublíží. Tak. Tady v těch prvoplánových stanech si hru uložit nelze, takže vám nezbývá nic jiného, než buď si teda postavit vlastní shelter, a nebo to risknout a na vlastní pěst teda pokračovat dál. Tak, my jsme teďka na místě, kdy už mokrá jeskyně nepokračuje, protože když se podíváte na mapu, tak tady v těch místech přesně končí. Takže ve chvíli, kdy odpálíte tu stěnu, tak už se dostáváte do jeskyně na Římse. A protože ta je poměrně veliká, tak by se nám ten díl protáhnul opravdu na hodinu, to nechci. Takže se na ní podíváme v dalším díle a tam právě najdeme ten cepín. Tak jo, přátelé. Ještě si ukážeme teda další část zbraně, abych vás o to neošidila a bude to všecko. A když už jsme u toho závrtu, tak se hodí vám samozřejmě ukázat další část zbraně a kde ji najdete. Je to vlastně v západní části mapy, to už je to zase zabagovaný. Dost často se stává, že ty místa už jsou vyhozený do povětří, i přestože tady určitě nikdo nebyl. Nevadí. Už z dálky v té západní části mapy na pláži uvidíte ty jejich vysoký chatrče. To znamená, že půjdete směrem k ním a hned na kraji před tou první chatrčí uvidíte teda kráter, který je třeba vyhodit do povětří. Můžete si všimnout, že už máme 4, 5, 6 částí té zbraně, takže až jich bude 8, tak si dáme dohromady. Co se týče lokace na mapě, tak vidíte západ, spíše severozápad, jo, hned na pobřeží. Je to opravdu blízko toho závrtu, jak si můžete všimnout, toho vlezu do té jeskyně na Římse, takže doufám, že vám to bylo něčemu platný. Tak jo, přátelé, mějte se fanfárově. A v dalším díle se podíváme na jeskyni na Římse, na 7. část pistole a už budeme pomalu finišovat. Mějte se. Čau.